Tak jo, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu našeho skvělého podcastu. Já jsem Dan, tohle je Petra. Ahoj. A dneska je tady s námi host Stanislava Kratochvílová. Dobrý den. Stanislavo, ty děláš docela za mě zajímavý, nevím, jestli říct úplně povolání, ale vlastně de facto by se dalo říct, že jo. Ty se zabýváš soukromým vzděláváním, ve smyslu jako domácím vzděláváním. Je to přesný nebo ne? To je dobrý otvírák, protože mně se docela často stává právě, že se mi lidi ptají, co vlastně dělám, jo? Protože oficiálně já jsem vlastně pedagog, jsem si to vzdělání dostudovala, protože já jsem původně z jiného oboru úplně a díky domácímu vzdělávání svých dětí jsem se vlastně dostala k tomu vzdělávacímu sektoru. A ve chvíli, kdy jsem chtěla začít spolupracovat se školama, tak jsem si dodělala právě pedagogické vzdělání. Ale sice jsem chvilku taky učila ve školách klasicky jako učitelka, konkrétně na 2. stupni, protože jsem chtěla jednoduše vědět, jak to funguje, jaký to je a musím říct, že mě to hodně bavilo, ale pak jsem se odklonila právě k podpoře rodin v domácím vzdělávání. A lidi se vždycky ptají, a to je jako chodíš domů učit, jo? A protože fakt si to nikdo nedovede představit, co ta moje práce je. Jo? A ta moje práce úplně prakticky vypadá tak, že vlastně školy mě zaměstnávají jako někoho, kdo rozumí právě sektoru domácího, neboli správně legislativně řečeno individuálního vzdělávání. Ale já na těch školách neučím jako klasický pedagog, který jde do té třídy a tam učíte děti, ale já mám na starosti domoškoláky, kteří jsou zapsaný na té konkrétní škole. Pardon. A vlastně o ně pečuju od těch vstupních pohovorů, kdy se ty rodiny třeba ujasňují, jestli to je jejich cesta, není to jejich cesta, co je k tomu všechno potřeba. Pak jim pomáhám s tím zápisem, s administrativou, protože to má nějaké náležitosti, pak je provázím tím vzdělávacím procesem, to znamená, že ty rodiny mi můžou kdykoliv třeba zavolat, pokud mají nějaký problém nebo nejasnost. A pak vlastně v pololetí a na konci školního roku provázím ty rodiny hodnocením, kdy vlastně společně se ohlížíme za ten půlrok a zjišťujeme vlastně, odkud kam došli a vystavujeme vysvědčení. Takže já vlastně oficiálně jsem klasický pedagog školy, ale s tímhletím zaměřením, jestli to je srozumitelný. A to znamená, že to není jakoby soukromý sektor, je to prostě vlastně já vlastně můžu pracovat pro jakoukoliv školu, ať už je státní, soukromá nebo církevní, takže prostě pedagog školy. Mhm. Tak já myslím, že zásadní rozdíl v tom, jak jsem to pochopil já, je vlastně, že jsem si myslel, že pracuješ primárně jakoby s rodičema, což teda je asi pravda, ale nechodí za tebou přímo rodiče, ale pracuješ vlastně pro školu a pracuješ s rodičema, kteří mají co společného s tou školou. Já jsem vlastně zaměstnaná, já vlastně pracuji pro rodiče, ale jak rodiče v domácím vzdělávání, tak samozřejmě i rodiče denních žáků platí nějaké daně a mají povinnost teda zajistit povinnou školní docházku a stát jim poskytuje nějaký systém školství, ze kterého si rodiny vybírají nebo můžou zvolit i soukromý sektor, ale ten je taky podporovaný částečně státem. A já vlastně pracuji pro ty rodiče prostřednictvím jakoby toho školského systému. No, takže jestli je to takhle srozumitelný, tak Jo, to dává to určitě smysl, no. Já vlastně přemýšlím nad tím, když jsem rodič a uvažuji nad něčím takovým, že bych chtěl své dítě vzdělávat doma nebo v domácnosti, tak přijdu za školou a ona mi doporučí tebe. Mm-hmm. No, to je moc dobrá otázka. Jo. Takhle by to asi fungovalo, a kdyby to byl mainstream a kdybychom byli v nějaký ideální společnosti, ale ono to takhle úplně jako nefunguje a je to z toho důvodu, že opravdu je to neustále velmi minoritní část těch rodin, kteří volí domácí vzdělávání a na tom není nic jako dobře nebo špatně, to je úplně normální, protože každý doma učit jednak nechce, nebo třeba nemůže, nebo si na to netroufá. Tudíž vlastně těch dětí opravdu je pár tisícovek v celé republice. A to je prostě strašně málo, protože těch já nevím, kolik je teďka v povinné školní docházce dětí, ale to se fakt bavíme o obrovských číslech. To znamená, že i když už to v legislativě máme
opravdu fakt přes 20 let, tak pořád je spoustu škol, a vlastně vy opravdu můžete teoreticky legislativně zajít na každou školu, která vám to jako opravdu může poskytnout. Každá základní škola vám to může poskytnout. Ale ne každá to dělá a ne každá vůbec o tom sektoru něco ví, protože každá ta škola samozřejmě žije nějakým svým životem v té dané lokalitě a svýma místníma problémama a všichni víme, že na ředitele se to valí zleva zprava, administrativa, všechno možný, takže mně přijde, že ve finále každý ředitel té školy si, když už má tu odvahu tuhle profesi dělat, musí nějakým způsobem vybrat, jaký okruh nějaké specializace nebo jakým směrem tu školu bude vést. Jo? A je úplně pochopitelný, že spoustu i pedagogů má k tomuhle opravdu nějaký třeba předsudek nebo nemají vůbec chuť do tohohle pronikat. Jo? A mně to přijde na jednu stranu škoda z toho profesního hlediska, by o tom vědět měli, ale chápu, že ne každý ředitel to chce na té škole umožňovat. A přijde mi, že když to o sobě ví, tak je to ta lepší varianta. Protože pak se vám opravdu může stát, že vy jako zájemce o to přijdete na tu svoji místní základku a oni vám třeba i jako vyhoví, protože nechtějí přijít třeba o žáka, ale pak to podle toho vypadá a ta péče prostě není dobrá a nekončí třeba úplně jako hezky a není vám v tom jakoby dobře. Takže když se vrátím k té původní otázce, kdybyste o to jakoby měli zájem a hledali ty informace, tak ta cesta je taková, že ty lidi většinou už v dnešní době jdou prostě na sociální sítě, hledají ty kontakty, síťujou se, sdružujou se, dávají si ty individuální rady, což je i jeden z důvodů, proč jsem kdysi založila vlastně web Učit nebo neučit. Protože jsem měla spoustu různých telefonů a e-mailů a vlastně jsem si říkala, už je potřeba to začít někam odkládat, aby ty lidi to třeba někde našli při troši štěstí. Jo, takže vlastně je to tahle cesta. A pak teprve se dostávají na ty školy a už přes to doporučení konkrétních rodičů, kteří jim třeba řeknou, jo, víme, že tahle škola se tím zabývá už roky, ta péče tam je fajn, zeptejte se tam. Jo. A na takové škole už vy se pak dozvíte, že třeba existují lidi jako já, kteří doma vzdělávali svoje děti, jsou to pedagogové a vlastně v tuhle chvíli to mají jako práci. No. Rozumím. Zní to trochu krkolomně ta cesta, minimálně z pohledu rodiče teda. Asi jo, ale na druhou stranu jako ve chvíli, kdy se dáte na nějakou alternativní cestu, je úplně jedno, kde jsi ve vzdělávání nebo v čemkoliv jiném, tak ty cesty asi vypadají takhle. Jasně. No mě spíš jako vlastně napadlo, jak se k tomu staví stát, jestli nějaký jako přímo vymyšlený princip, kterým by to mělo fungovat, akorát to prostě není třeba pro rodiče pohodlný nebo z nějakého důvodu to nemůžou. Tak já si myslím, že pro stát je tenhle sektor vlastně výrazně jako nezajímavý. A to, že vůbec se to dostalo do zákona a tak, to je vlastně obrovská práce několika málo rodin, které to začaly jako kdysi tady před těma 25-30 lety prorážet tuhle cestu a nejdřív vlastně to bylo prostřednictvím vlastně jakoby prostřednictvím takových malých škol, kde jako kdyby učili stejně, ale doma, ale to byly 90. Jo, to nebudu popisovat, to byly prostě 90. Nicméně díky těmhletěm nadšencům potom, když už jako těch dětí bylo trochu víc a vlastně se nevědělo, jak s tím pracovat, tak to byly tihle nadšenci, tyhle rodiny, kteří se snažili to dát do té legislativy, což se jim nakonec povedlo. Funguje to tak, že vždycky probíhá nejprve experimentální ověřování té dané buď metody nebo věci, kterou potřebuje ministerstvo školství ověřit, a když se to jako ověří třeba po 5 letech, tak se to dá do zákona, což se prostě povedlo, ale přijde mi to i protože tím, jak se v tom pohybuju docela dlouho a už jsem jako se i účastnila nějakých třeba schůzek i na ministerstvu, tak mně pořád přijde, že vlastně to, co se děje na těch nejvyšších úřednických pozicích, je strašně daleko od té reality, která potom funguje přímo v tom terénu, a nemyslím si, že to je jenom ve školství, to je zřejmě jakoby takhle asi ve všech těch sektorech. Tudíž oni měli představu, že opravdu ty domoškoláci se budou zapisovat na těch místních základních školách, že tam přijdou přesně, jak jsi říkal, že tam zaťukají a řeknou, my bychom chtěli učit doma, a oni jako OK, a prostě budou zapsaný to 1-2 dítě někde.
ale ta realita se posunula úplně jiným směrem a funguje to tak, že opravdu ty školy, které se o to aktivně zajímají, mají tam někoho, kdo tomu rozumí, organizují třeba i nějaké setkání pro ty domoškoláky a podobně, tak mají třeba 20 až třeba 100 nebo i víc dětí zapsaných domoškoláků a jsou samozřejmě drtivá většina škol nemá žádnýho, protože radši pojedete 200 kilometrů někam, kde té práci rozumí někdo a kdo vás umí podpořit. A to fakt není nic proti místní základce. Jo. To je prostě jednoduchý. Vy potřebujete někoho, kdo vám pomůže a kdo tomu rozumí, tak si za ním zajedete. A to si myslím, že je něco, čemu i inspekce dlouho nerozuměla. Já jsem jich zažila spoustu, protože jak jsem pracovala pro víc škol, většinou synchronně, tak vždycky přišla ta inspekce a nechápala, proč tam máme tolik domoškoláků, že jich tam je třeba 8, že jo. A proč sem jezdí z té Prahy, když to jsou třeba východní Čechy a znovu jsme to vysvětlovali, jak to jako funguje a že je to vlastně nezbytný, protože nemají kam jako jet, nedozví se ty informace, co potřebují na té místní základce a navíc i pro tu místní základku je to vlastně náročný, protože zatímco když třeba na tu školu, která se tím zaobírá, přijde ta rodina, tak ta škola přesně ví, co má dělat a je to pro ní vlastně mnohem méně časově náročný, než pro nějakou školu, která se o to vlastně jako kdyby nezajímá a teď najednou má něco řešit a zavládne tam zděšení, protože co teď tady budeme dělat, oni jako teď nevíme vůbec, jak to zprocesovat a tak, takže... No, mně přijde, že spousta lidí asi nebude mít vůbec představu, jak to jako v praxi funguje. Můžeme nějak jenom v rychlosti nastínit, co vlastně ta škola takový rodině nabídne za podporu, pokud teda přijde rodič, že chce mít dítě doma? No, to je taky hodně jako dobrá otázka, jo, protože ze zákona, jo, když začneme tou legislativou, tak v zákoně vyloženě jakoby je napsáno, že vlastně ty náklady a vůbec ten provoz domácí školy jde za rodičem. To znamená, že ta škola vlastně má povinnost vám zajistit jakoby to zapsání, abyste byli žákem školy, má vám zajistit nějakou sadu učebnic, na kterou máte nárok jako ty denní žáci a má vás jednou za půl roku teda přezkoušet. A vlastně když se potom podíváme do té praxe, tak je zajímavý, že to je přesně to, co vy jako rodič z domácí školy zase tak moc nepotřebujete. Jo. Vy celkem dobře víte, co vaše dítě umí a neumí, takže samozřejmě přezkoušení jakoby probíhá, protože to je ze zákona povinný, ale většinou má prostě na těch školách, kde tomu rozumí, formu portfoliového hodnocení. To znamená, že vlastně za ten půl rok ta rodina přiveze veškerý vzdělávací obsah, čím se zabývali a to je vlastně většinově nejenom jako nějaký učebnice, jaký věci, ale hlavně i to, čím ta rodina žila, kde byli, jak cestovali, jo, protože ta neformální složka toho vzdělávání je velice silná u domoškoláků. Jo. No a potom ty učebnice, to já vždycky rodinám říkám, hlavně si je z té školy neberte, nepotřebujete, protože máme nějaký školní vzdělávací plán, ty děti jsou jakoby povinní ho dodržovat v rámci nějakých mantinelů a tudíž tam není úplně volba toho, co se budete učit, ale jestli jako máte nějakou svobodu, tak to je, jak se to budete učit a do určitý míry i kdy. To znamená, že je fajn si sehnat učební materiály, který vy sami chcete. A některé aktivní školy se snaží opravdu dělat aspoň třeba nějaké setkání pro domoškoláky a tak podobně, ale jinak je to fakt tady ze své pomocná skupina. Jakmile prostě půjdete s dětma vlastníma do domácího vzdělávání, tak si musíte uvědomit, že opravdu jste svého štěstí tvůrce a že když vám něco chybí, tak si to musíte jako založit, ať už jde o nějaké komunitní setkávání a tak podobně. Jo. To znamená, že ta škola vlastně nic víc povinná není a paradoxní je, že vlastně to je ta lepší varianta, protože čím víc by toho byla povinna, tím víc by možná bylo potřeba tím víc by to bylo potřeba asi kontrolovat. No, to znamená, že škola opravdu nic dalšího nemusí, ale z mýho úhlu pohledu, jako já mám totiž zkušenost, pracovala jsem na jedné škole, která byla velice výjimečná, protože tam byla velká touha o podporu
jako různých druhů vzdělávání. Jo? To znamená, že vlastně ta domácí škola byla taky hodně podporovaná a zároveň to bylo v období, kdy probíhal experiment ověřování 2. stupně, protože nejdřív se do zákona dal 1. stupeň a pak se ověřovalo experimentálně vzdělávání na 2. stupni a když se to ověřilo, tak zase to bylo dané do zákona. A já jsem zažila právě na téhle škole tu dobu ověřování 2. stupně a bylo to docela zajímavý, protože problém trošku skýtá to, že ty školy nedostávají vlastně stejné finance na ty domoškoláky jako na denní děti. Jo. A dostávají jich o dost méně. Jo. Zhruba jsem pro nějakou představu, ale jako je to fakt orientační, na 2. stupni dejme tomu půlku a na 1. stupni čtvrtinu, jo. Což jako je výrazný. A v rámci toho experimentu bylo zajímavé, že ta škola dostávala ty peníze srovnatelné jako na ty denní žáky. A tam se povedlo zařídit ohromnou symbiozu té školy s denními žáky právě s domoškoláky, protože se dělaly různý společný projekty typu, že se dělaly třeba učební materiály, nakupovaly se nějaký třeba elektroniky, které pak kolovaly mezi domoškoláky, zároveň se na to koupily aplikace, které ale zase používali i domoškoláci, ale i ty denní žáci. Jako kdyby pro všechny to bylo vítězství, protože pro všechny to něco jako přineslo. Dělali se tam, organizovala jsem každý měsíc workshopy, kam mohli chodit ty domoškoláci, ale zároveň tam chodili třeba i pedagogové z té školy přednášet těm domoškoláckým rodičům, protože to je velice angažovaná skupina lidí a hrozně zajímá to vzdělávání a ty témata s tím související. To znamená, že vlastně tam docházelo k takovému zdravému propojování a já na tuhle éru hrozně ráda vzpomínám, akorát, že opravdu trvala hrozně krátce, protože ten experiment potom byl ukončený, pak se to financování zase nějakým způsobem zmenšilo. A vlastně teď jsme v situaci, kdy vlastně ty domoškoláci jsou na jednu stranu rádi, že ta škola toho po nich moc jakoby nechce ve smyslu toho, že kdyby ještě jim něco organizovala, tak by to možná bylo ještě víc třeba kontrolovaný státem. Je to prostě fakt takový, je to prostě takový zvláštní, no. Má teda škola vůbec nějakou motivaci, krom teda těch nižších peněz, takovýhle žáky nějakým způsobem? Aha. Oni mají teda povinnost ze zákona, si říkala, ale ne každá škola to chce dělat, jsem pochopil. To je výborná otázka. Takhle, jo, každá škola to může umožnit, ale je potřeba si uvědomit, že domácí vzdělávání legislativně vy na něj nemáte právo, vy o něj musíte žádat. A ředitel školy vám ho může a nemusí povolit na základě závažných důvodů, které jsou jakoby ministerstvem nějakým způsobem trošku doporučené, ale vlastně je to opravdu zodpovědnost toho ředitele. To znamená, že existuje celá škála ředitelů, jako záleží na tom, co oni považují za ten závažný důvod. Jo. Rozumím, existuje třeba ředitel, který si myslí, že rodiče nejsou dost kvalifikovaní na to, aby vychovávali své děti doma a řekne teda všem rodičům, že mají smůlu, protože... Ano, a ono vlastně vůbec nemá cenu na ty školy, kde to ten ředitel takhle má chodit a to je to, o čem jsme se bavili právě před chvilkou. Jo. Zažila jsem zase jako i další extrémy, kdy ředitelé jsou tak svobodomyslní, že jeden mi třeba řekl, pro mě je důvod, že rodič chce. Co říká, to je moc hezký od vás, ale jako to bych tam úplně nepsala do té žádosti, jo. Takže jakože fakt je celá škála ředitelů, jsem tím chtěla říct. A to znamená, že on vám to opravdu poskytnout jako nemusí a je zajímavý, že ty motivace těch škol jsou hodně různý a buď jsou čistě principiální, že chtějí ten sektor z nějakého důvodu podpořit, protože pro ně to je nějaká alternativa ve vzdělávání a jsou prostě ředitelé, kteří jako chápou, že demokratická společnost vyrůstá na tom, že jsme různorodí. Jako homogenní společnost není zdravá. Zdravá společnost je ta, kde jsme různorodí a spolupracujeme. Tudíž vlastně je to pro ně otázka jako principu a i vzájemného obohacení, kdy se inspiruje ta skupina domoškolácká
třeba od té školy nebo ta škola od těch rodin. Jo. A pak jsou tam i jiné motivace, protože jsou školy, které fungují skvěle, jsou to třeba, já miluju tyhle školy, hrozně ráda jsem s nimi spolupracovala, různý takový ty malotřídky, menší školy, i třeba v pohraničí a tak, jo, kde fakt ty děti jsou skoro jak doma. Tam vyrůstají v jedné vesnici, ale těch dětí tam je málo. A pro ně to může být i východisko, jak si doplnit počet těch dětí, aby vlastně to fungování, sice pořád za ty domoškoláky sice je míň financí, ale zároveň dá se s tím nějakým způsobem pracovat a může to těm školám jako hodně pomoct. Jo, takže oni ty motivace můžou být různý, ale vyloženě kvůli penězům si to úplně nedovedu představit, že by to někdo... Chápu. Díky. Máš dotaz? Jo, já bych se tě chtěl zeptat, jak vnímáš jakoby český školství jako celek, protože si říkala, že tam je hodně takových jako věcí, že to drhne jako místama. A jak to vnímáš jakoby celkově? No já už jsem asi jako ve fázi, kdy už se o to jako moc nestarám, abych řekla pravdu. A samozřejmě dřív, když jsem byla mladší a ty děti do toho procesu měly nějak vstupovat, i když třeba člověk byl domoškolák, tak stejně jsem s tím nějak přicházela do styku. Učila jsem i chvilku moje děti, některý, vlastně každý chodilo někdy do školy prostě v nějaký fázi, takže jsem se s tím hodně jako potýkala a hodně mě to trápilo, jo, až do bodu, kdy jsem pochopila, že a to mě naučila moje kamarádka, takový jedno pravidlo, jako vždycky si jako ujasnit, s jakou rolí vstupuju k řešení nějakého problému, jo. A člověk, když jde do školy řešit třeba nějaký problém svého dítěte, tak tam může jít v roli buď matka a pak je jasný, co má dělat, nebo tam jde z pozice občan a pak třeba se snaží nějak reformovat tu školu a stvořit i k nějakému lepšímu obrazu, ale stejně je to jenom váš obraz, že jo? Takže to je trochu riziko. Vy si myslíte, že to je ten ideál, ale třeba nemusí být pro někoho jiného. A nebo tam můžete jít z pozice, že jste, nevím, známá paní učitelky, jo, a teď ve chvíli, kdy tam jdete a teď se vám to všechno míchá dohromady, tak to prostě není dobrý, jo. To znamená, že to byla první věc, která mi hodně jako ulevila, že jsem pak už fakt do té školy chodila jenom z pozice máma. A pak jsme si brzo s manželem jako uvědomili, že z té pozice těžko něco zreformujete a když se vám to povede, tak to vždycky přijde později než pro to vaše dítě. Jakmile ve škole je nějaký problém a nějakým způsobem se to odráží na vašem dítěti, ať už jde třeba o zaměstnance, který se prostě třeba jednoduše nepovede, jo, to jako všichni jsme jenom lidi a tak i když nastane nějaká změna, tak nastane až potom, co vaše dítě mělo jako problém a vy stejně se s ním nějak musíte pořešit. Takže my jsme potom velice rychle jako pochopili, že je dobrý tu změnu dělat v rámci rodiny a jejího fungování a nečekat na to, že se něco bude měnit v tom systému, jo. A tím jsem se dost jako uklidnila, navíc jsem začala dělat i tuhletu práci a vlastně jsem se rozhodla, že ta role matka bude jedna věc a z pozice občan, že budu jako pracovat na té spolupráci na těch školách, že prostě se budu snažit, aby na nich fungovalo domácí vzdělávání, že můj úkol je, aby co nejvíc těch dětí vyrostlo v nějaký samostatně myslící bytosti, který to tady nějak pak snad zvládnou a mám v to fakt velkou víru v nadcházející mladou generaci a že to je nejvíc, co jako můžu ze své pozice udělat a je to takový zvláštní, protože vlastně vy jako kdyby pracujete na něčem, čemu úplně nevěříte, že je reformovatelný, ale zároveň víte, že má smysl to stejně dělat. Jo. A tím, že jsem se to oddělila od toho rodinného života a vlastně ty moje děti byly zvyklí si opravdu hledat tu cestu po svém a volili jí, protože měli vždycky dveře otevřený i do školy, i jako být doma, tak tam jsme si to zařídili po svém a v té práci jsem prostě dělala, co jsem zase tam vnímala, jako že je důležitý. Můžu? Jo. Jaká byla vůbec nějaká jako úplně prvotní takový jakoby impuls nebo motivace zabřednout do toho domoškolského vzdělávání?
No to, jak to bývá, jo. To jsou věci, které vůbec nevymyslíte a jako oni se stanou, jo. Za prvé to teda se musíme přenést do úplného pravěku pro vás asi, protože to ještě skoro nikdo neměl svůj telefon a internet se moc jako nepoužíval a tak, to je prostě fakt jako dávno. Takže vy jste neměli šanci si to dozvědět vůbec nikde jinde, víceméně, no fakt asi nikde jinde, než jako od někoho. Jo, a těch rodin tenkrát bylo pár desítek, to znamená, že ta šance fakt jako mizivá, to se prostě nevědělo. A my jsme se objevili s manželem na nějaký rodinný dovolený, která byla taková zvláštní, protože ona byla jakoby vzdělávací, jo, že tam sjela, nevím, 150 lidí různých věkových kategorií s dětma, bez dětí, starý, mladý a byly tam různý přednášky dopoledne a přišly povodně, to byl rok 2002. A teď se nedalo chodit ven ani odpoledne, když žádný přednášky nebyly, takže jako někdo chytrý vymyslel, že tam je dost lidí na to, abychom měli těch přednášek víc, protože tam ty lidi určitě něco vědí, jo. A já tenkrát fakt měla ty mimina a tak, takže já jsem byla strašně šťastná, že jako mluví někdo dospělý jako a říká něco chytrýho, takže jsem na všechno chodila a najednou se tam objevila prostě nějaká paní, která začala vyprávět, že už rok učí dítě doma a to byl fakt úplně jiný svět než dneska, takže já jsem hodinu jí poslouchala s otevřenou pusou a vůbec jsem nechápala, o čem mluví. Pro mě to byl úplně neuvěřitelná míra svobody na tu dobu. To je fakt 23 let, že jo, takže my od té doby s manželem jsme vůbec se od té myšlenky nemohli odtrhnout a dost často se nás lidi právě ptali, proč jsme nedali dítě do školy, jo? Ale my jsme si tuhle otázku vlastně od té chvíle nikdy nepoložili, protože my jsme od té doby furt přemýšleli, proč vůbec bychom to dítě do té školy měli dát. Jo, protože my jsme ten důvod prostě marně hledali, protože nám pořád přišlo, že akorát budeme pokračovat v tom, co už žijeme. Jo. My jsme vždycky pracovali na volné noze, byli jsme s těma dětma rádi, nějak nás to jako neobtěžovalo, neměli jsme tu potřebu jako, jo, každý to má prostě jinak, jo, mě to prostě bavilo, ale zároveň jsem se mohla i realizovat, protože jsme ze stejného oboru s manželem, takže jako jsme měli společnou firmu, takže pro nás to bylo vlastně přirozené pokračování toho, co jsme stejně žili a najednou se objevila možnost, jak to žít s těma dětma dál. No. Mně napadá jenom teďka takhle jako zpětně, když už to nějakou dobu figuruješ, tak dá se nějak obecně zhodnotit, co je vlastně ta hlavní motivace, řekněme, většiny rodičů nebo rodin, kteří se vydají touhle cestou. Mm-hmm. No já si myslím, že velká motivace je mít vliv na způsob výchovy svého dítěte. Jo? A to vzdělávání do toho přirozeně patří a ve chvíli, kdy k tomu můžete získat ten veškerý čas světa, protože ta škola vám ho strašně moc vezme, tak je to jako jasná volba. Jo? Lidi v tom spatřují obrovskou výhodu právě pěstovat ty vztahy. Protože ve chvíli, kdy vy jste s tím dítětem v uvozovkách 24/7, protože ono s vámi pořád není, i když spoustu lidí si myslí, že ho tam zavřete ke kuchyňského stolu, prostě se sešitem a ono tam také sedí 12 hodin, jo. Tak to nevypadá, ale jako když máte fakt jako veškerý čas světa, tak vy nezametete problémy pod koberec. Jo. Vy nemusíte ve 2 nebo ve 3 hodinách, kdy vám to dítě přijde odpoledne z kroužku a musí co nejdřív spát, aby ráno vstalo, vyřešit večeři, děravý ponožky, 3 úkoly, prostě hádku, nevím, se sourozencem a tak. Tam fakt není moc jako prostoru a najednou ho jako máte. Jo, a vy ty problémy i řešit vlastně musíte, protože vy tam prostě spolu žijete a jako chcete tam spolu jako fungovat, aby vám bylo hezky. Takže já si myslím, že ty vztahy jsou jako velká priorita. Vychovat to dítě a dát mu možnost, aby našlo samo sebe, mělo sebeúctu a nějak se v tom životě nestratilo. A je to paradoxní, protože to patří k jedním z největších mýtů, že rodiny ty děti chtějí příliš, rodiny domoškoláků, že je chtějí příliš chránit, navázat na sebe, že aby byli samostatní a tak. A ta realita je úplně opačná. Jako ty děti jsou většinou o chlup dřív vyspělejší a samostatnější právě proto, že jim ty kompetence jsou dávaný mnohem jako dřív z logiky věci a fungování té rodiny. Jo. To není nic proti tomu, jak to funguje ve škole, nebo tak prostě z té přirozenosti opravdu to tak jako bývá
a vlastně ty rodiny jsou spokojený, když ty děti jako to hnízdo opouštějí, no. Já tady ty benefity si asi nějakým způsobem dokážu představit, ale kdybychom to měli vzít i z druhé strany. Jak moc velký problém je namačkat to učivo, který má splnit ten žák pro tu školu k té zkoušce do toho času běžného fungování vlastně rodiny? Jako, já se totiž, abych byl úplně upřímný, tak já si vlastně vůbec neumím představit, jaký je to velký problém. Jestli toho učiva je jako hodně, nebo jestli to dítě učí nějak jako plynule během svého fungování v té rodině, nějak to samo přijde a vlastně není vůbec problém tu zkoušku na konci potom splnit. Já si myslím, že je to obojí. Že spoustu věcí člověk vstřebává, nebo to dítě vstřebává opravdu tím reálným životem. Když si vezmete třeba první třídu a otevřete si nějakou tu prvouku a tam je jako tohle je mrkev, tohle je petržel a takhle vypadá tvoje cesta do školy, nakresli šipku, jo, tak jako už cítíte, že tohle fakt s dítětem neprobíráte, protože když jdete uvařit polívku, tak ono vidí mrkev a nemusíte to jako kreslit do cvičebnice. Jo. To znamená, že hlavně na tom prvním stupni tam je hlavně otázka nějakým způsobem si hlídat ty předměty, jako je čeština, matika, který jdou nějakým způsobem dopředu a je dobrý na ně navázat a tak, ale jako ono jde i o dítě. Jo. Jsou děti, které jsou studijní typy, baví je to, jsou děti, které jako vůbec, protože vám furt někde skáčou a lítají, to znamená, že to pak zase vypadá jinak, ale jako tam je hlavně důležitý to, aby to hodnocení opravdu probíhalo tak, jak zešlo i z toho experimentálního ověřování, a to je na základě portfolia, aby opravdu ta vzdělávací cesta byla kompletní a nebylo to právě jenom o tom suchém učení u stolu, ale aby bylo vidět, z čeho všeho to dítě čerpá, jaký má rozmanitý prostředí, protože i ten pedagog potom odečte často věci, které třeba ty rodiče ani nevidí, že to dítě se naučilo. Jo, že často se mi stává, že ty rodiče se podceňujou a mají pocit, že toho dělali málo a já říkám, ale když jste byli tamhle, věděli jste tohle, vaše dítě má tohle a tuhle kompetenci, že vlastně jako fakt záleží hodně na té konkrétní situaci a na té rodině a je potřeba myslet hlavně na to, že ve škole pedagogové mají obrovskou práci a k tomu potřebují ty svoje didaktické znalosti, aby odvedli děti z bodu A do bodu B. Je to skupina 30 dětí, který předtím nevěděli. Každý je na jiný úrovni, každý má úplně jinou vzdělávací jako podporu rodiny a oni si musí být jistí, že z toho bodu A do bodu B na konci školního roku odvedli. Vy máte doma jedno dítě, nebo třeba můžete jich mít víc, ale jako když to zobecníme, tak vy jste jeden na jednoho, perfektně ho znáte, nemusíte ověřovat, kde je třeba v úvozovce třeba v násobilce, jo? Protože vy to víte a vy vlastně děláte to, co je potřeba. Vy vyplňujete to, vy víte, jaký je vzdělávací plán, vy víte, co je potřeba a vy opravdu pracujete na tom, co je potřeba a já si pamatuju, že tohle bylo hrozně jako úlevný, protože s mýma dětma, nevím, třeba dcera měla velký problémy se čtením, měla dys všechno možný, to byl úplně výstavní dys, ale byla neuvěřitelně nadaná na matiku, jo. A v domácí škole to pak vypadá tak, že já jsem vždycky jednou za 2 měsíce otevřela tu cvičebnici zhruba a říkám, můžeš se na tohle podívat, tohle bys zvládla. A ona, jo, to je takhle, já fajn, zase jsem to zavřela a za 2 měsíce jsme ji zase otevřeli, jo. Že vlastně ta efektivita v té domácí škole dělá strašně moc a to dítě hlavně ví, že nemusí tu matematiku odsedět a za 3/4 hodiny bude přestávka. Ne, ono ví, že když to udělá, tak jde prostě ven. Jo, to znamená, že to je úplně jako jiný princip a efektivita té práce, takže tu školu rozhodně zvládáte za mnohem kratší časový úseky, než ty děti ve škole. No to bylo první úplně, co mě jako napadlo, když jsem nad tím přemýšlel. Říkám, já jsem si vzpomněl věci, co mi šly, že jsem je vlastně musel jako přetrpět, odkroutit a jako je to vyhozený čas vlastně, jako by de facto, no. V tomhle jako výhoda je určitě větší. Je to jakoby vůbec finančně jakoby náročný třeba mít takhle jakoby domoškoláka? Tak já si myslím, že ta samotná výuka není zas takový drama, protože dneska ty vzdělávací jako pomůcky to
seženete i ledacos z tisku na internetu a tak podobně. Já si myslím, že v tom zase takový problém není. Spoustu věcí napůjčujete v knihovně. Jo. Samozřejmě pak tam jsou nějaký výdaje, co se týče třeba akcí, nebo pokud ty rodiny chtějí dávat to dítě do nějaký komunitní skupinky nebo něco, tak to může být třeba náročnější, ale jako tam si myslím, že hlavní je, jako jak si rozdělíte to fungování v rámci toho partnerského svazku, protože jako je taková představa, že teda ta žena jako sedí v té kuchyni celý den a stará se o ty děti a manžel to jakoby oddře, tak tenhle ten model už dávno jako neplatí, protože se doba posunula díky bohu i v myšlení, i v roli třeba mužů a žen, ale zároveň i v možnosti vydělávat peníze z domova nebo pomocí internetu. Jo. To znamená, že opravdu to někdy bývá i obava těch žen, že teď jako budou teda celou dobu s těma dětma doma a jsem říkala, ne, tak to vůbec být nemusí, jo, že opravdu se to dá zařídit, ale přece jenom o ty děti nějakým způsobem pečujete a samozřejmě nemáte 10 hodin denně, abyste seděli v kanclu třeba oba dva, jo. Ale jako já to vidím a vím, že i jsem o tom natáčela nějaký možná na YouTube, jestli tam koho by to zajímalo, jak to je s vyděláváním peněz, domácím vzdělávání, jako jaký mají modely třeba ty rodiny a tak, protože jsou neuvěřitelně barvitý a vlastně já jsem zjistila, že pokud ta rodina má dobrý proč doma vzdělávat, tak vždycky si najde nějaký model, aby to finančně bylo zvládnutelný. Jo, ale jako určitě prostě neděláte 12 hodin denně asi úplně jako kariéru, ale zároveň si myslím, že to nemusí být překážkou k tomu tu kariéru si taky užít. Jako jo. A navíc ty děti, já jsem si vždycky říkala, nemáme je tak nadlouho, že jo, takže si jako nemyslím, že tato investice by se jako nevyplatila. Jo. Co já si myslím, že nebo co bych já osobně předpokládal a možná je to moje trošku jako zaujetí, že jako Češi jsou jaký hodně konzervativní, pokud jde tady jako by o ty věci. Já si myslím, že třeba spousta lidí musí mít spoustu mýtů jakoby v hlavě o nějakém jakoby tom domoškolském jakoby vzdělávání. Setkáváš se s tím jako často, že jako lidi k tomu mají jakoby nějaký předsudky nebo to vidějí nějakým způsobem jakoby negativně? Jako určitě setkávám, mají. Už je to trošku jako jiný, než to bylo před 20 lety, kdy opravdu moje děti, když dopoledne šly do pojízdní pekárny koupit chleba, tak fakt každý ten týden se jich ten prodavač znova zeptal, proč nejsou ve škole, znova mu to vysvětlili a po měsíci řekli, že už tam chodit fakt nebudou, protože to nebylo vysvětlitelné. To prostě bylo nevysvětlitelné, že ten pán opravdu se zájmem pořád ptal. Ale víte, co je zajímavé, že tím, jak je to minorita, já jsem si vždycky myslela, že je to u nás, že je to jako kdyby nový a tak, ale já jsem postupem času hodně se začala zajímat i o dění v zahraničí, hodně už se spolupracuju i s nějakýma americkýma středníma školama a tak. A já když mám hovory třeba s tou ředitelkou, a tak já jsem zjistila, že opravdu oni mají úplně podobnou škálu problémů. Že to asi zdaleka není jenom tím, že by to bylo u nás nový, ale že je to minorita a vždycky bude, protože je to něco zvláštního, každý do toho opravdu nepůjde, takže ono se to asi bude opakovat a nezbývá nic jiného, než na ty mýty neustále odpovídat a vysvětlovat. Jo. Mě to mrzí u odborníků. Jo, a pamatuju si pana doktora Mertina, což je dětský psycholog, který byl na začátku i u toho experimentálního ověřování a pro mě bylo hrozně zajímavý to, já jsem to jenom slyšela, protože to já v té době jsem měla ještě moc malý děti a vlastně jsem o tomhle nevěděla, ale bylo mi to řečeno, tak snad je to, jak to říkám, že on zpočátku na to koukal velice jako kriticky, moc se mu to nelíbilo, ale protože je to odborník, tak se o to tak dlouho zajímal, až zjistil, že je to fakt výborná věc, že děti skvěle prospívají a začal to velice podporovat. A já jsem ho pak zažila i na setkání, kde on jezdil přednášet domoškoláckým rodičům, jako z psychologie a tak. A byly to úplně ohromné přednášky. Jo. A takhle si myslím, že vypadá odborník, jo. Že jako kriticky přistupuje k tomu, co vidí a vlastně si ten názor vytvoří na základě té praxe. A já se doteď setkávám s odborníkama z řad pedagogů nebo i pedagogicko-psychologických poraden a tak podobně.
kteří a z řad inspekce, kteří se k tomu staví negativně, mají na to zkreslený pohled a nechtějí si poslechnout tu realitu a nejednají v zájmu dítěte a tam mě to hrozně mrzí. Tam mě to přijde jako neomluvitelný a o tom panu Mertinovi právě mluvím, protože on byl ten, který neustále roky vysvětloval a pak přešel do fáze, kdy řekl, že už jako fakt nemůže a že to považuje za profesní selhání, pokud si jako jeho kolegyně nebo kolegové nebyli schopní o tom něco zjistit a jenom jako říkají nějaké svoje osobní názory, takže jako, ale z jeho úst to bylo takový relevantní, to byl opravdu, nebo v té době zralý, zkušený pán, takže on tenhle postoj fakt byl z jeho strany oprávněný. Mě by zajímalo, jestli si třeba koukala i na nějaký jako jiný školní jako systémy, protože já jsem do toho jednou zabřel. Oni jsou tady u nás i nějaký jako alternativní, jako myslím Montessori, že je jeden z nich. Jestli máš přehled tady o těch jako systémech, jestli tě třeba něco jako zaujalo. Tak já myslím, že většina domoškoláckých rodin po těch systémech kouká. Za prvé ve chvíli, kdy začnete přemýšlet, že ta klasika není úplně pro vás, tak tohle bývá taková první cesta, kdy jako začnete hledat, co je tady za alternativy a pak třeba dojdete až k domácí škole, jo. Ale i když jste v té domácí škole, tak pak často ty rodiny jezdí na různý workshopy, přednášky z těch stylů právě, protože domácí škola má obrovskou výhodu, že vy si tam k tomu kuchyňskému stolu fakt můžete implementovat úplně cokoliv a nemusíte přebírat ten celý systém, protože jakýkoliv systém je jenom systém a vždycky má slabiny pro určitou skupinu jako dětí. Jo. To znamená, že určitě jsem se o to zajímala, jak o Montessori, tak o Waldorf, dokonce kdysi dávno, ještě když jsme o domácí škole nevěděli a bydleli jsme chvíli v Praze, tak naše prvorozená dcera byla přijatá. Do tehdy snad byla jenom 1 nebo maximálně 2 waldorfské školky z celé Praze a my jsme prošli jako fakt velkým přijímacím řízením a byli jsme přijatí. Takže my jsme chtěli jít cestou toho Waldorfu, ale nakonec tam nenastoupila, protože jsme se přestěhovali, jo, takže školka se nekonala. Takže jo, určitě jako se o to všichni, bych řekla, zajímají a jinak jako vlastně legislativně tady, myslím, funguje tohleto, pak začít spolu. A nevím ještě, jestli nějaký další systém je vlastně, jakože to můžete mít opravdu jako status té školy, že je to ověřený právě tím ministerstvem a tak. Jo. Pak spíš asi jako nějaký další metody, jako třeba Hejnýho metoda nebo tak, ale to už není o systému celé té školy, ale o určitých přístupech k nějakém sektoru. No, protože já jsem přesně ten typ člověka, který k tomu měl taky předsudky. Já jsem jednou potkal slečnu a ona mi jako říká, že jí dítě chodí do školy a že tam jako spí a že tam jako si dělá víceméně, co chce a já jsem se chytal za hlavu. Říkám, co to je za školu, z toho si ten člověk nemůže nic odníst. A pak jsem do toho právě jako zabřednul trošku, že jsou teda nějaký alternativní jakoby systémy u nás. Ale měl jsem taky předsudky, že než se s tím člověk jako setká a podívá se jako na to a trošku začne jakoby chápat, o čem to je, tak je to prostě člověk jako institualizovaný, sám vlastně z té školy, do které chodil a pak by to jako má tendenci možná přenášet dál, no. Jako určitě a jako každý máme nějaký mantinely, jako pokud jsi otevřený, tak se o to zajímáš a pak to třeba úplně nezavrhneš, nebo aspoň to dáš někam jako OK, tak možná pro někoho dobrý, jo. A to úplně stačí, že jo. Ale prostě jsou věci, které člověk třeba úplně nepřekoná. Já si pamatuju na věčné debaty s mýma dětma, když už byli starší a proč se tohle musíme učit a já tohle nechci dělat a vím, že tak jednou za půl roku na mě přišla chvíle, kdy jsem řekla, tohle to tady všechno prostě vyplníte, protože já už té svobody víc neunesu. Budete to muset zařídit pro svoje děti. Jo. Že člověk i cítí nějaký svoje hranice. Jo. Nějak jsme vychovaný, něco jsme celý život slyšeli a člověk má nějakou dávku pružnosti, ale nemusím si rovnou myslet, že je to špatně. Jo. Že když s těma dětma člověk potom komunikuje férově, tohle unesu, tohle už jako ne. Jo. I jsem jim třeba říkala, s největší pravděpodobností to nikdy nebudeš potřebovat. Ale já prostě už za tuhle hranici jako nejdu, to je největší míra svobody, kterou jsem schopná pro vás uníst. A tohle ale vždycky zafungovalo, protože ty děti pochopily, že jim nevěším bulíky na nos.
Jo, že opravdu jejich odhad není chybný, že opravdu to je třeba nesmyslný, ale tady je nějaká máma, která teda s nima tráví čas a oni tam potřebují, aby teda mohli se tam vyvíjet a velice rychle jako pochopili, že OK, dobře, tak jako jasně. No to, co jsi tady nastínila, já už jsem to říkal v tom dílu, co už jsme měli s paní učitelkou, že mě štve hrozně zkostnatělo z toho systému, že se učí věci, které by se za mě osobně, můj osobní názor, učit jako nemuseli. Že tady běhali mamuti a někdo je lovil nějakým jakoby oštěpem a takhle a realita je pak taková, že učební plán je nastavený, že když se dostanou k tomu, co tady bylo za minulýho režimu, což je za mě teda podstatnější, než že tady běhali mamuti, tak ty lidi to jakoby nevědí, že jo? Protože je to nastavený jakoby nějakým způsobem a to mě asi jakoby nejvíc mrzí, že opravdu v tomhle jsme trošku mi přijde jakoby pozadu, no. Jako je to tak a to je zajímavé, že jsi zmínil zrovna ty mamuty, jo, protože já se vždycky směju, když máte dítě v domácí škole, jo, a nejlíp teda na prvním stupni, na druhém a třeba i na střední, jo, tak to je pravěk poprvé, pravěk po druhý, pravěk po třetí a teď máte ty děti 4, jo, takže já se docela směju, protože to je úplně přesný, no. To je přesný. A vlastně v té domácí škole je velká výhoda toho, že jako ty soudobé události anebo nedávné události z blízké historie, že to rodinné fungování neminou, protože tím, jak se nás dotýkají, mluví se o tom v médiích a tak podobně, tak vám vstupují do toho života úplně přirozeně a přirozeně vznikají ty debaty o těch věcech, jak ty věci jsou, jak byly, co si pamatuješ a úplně geniální je, když prarodiče pochopí, že domácí škola není úplně blbá věc, protože a většina díky bohu to jako začnou brzo chápat, že ty děti mají bezbariérový přístup k nim, že mají mnohem větší šanci se s těma dětma vidět a úplně nejlepší je, když ty prarodiče pochopí, že jim mají co předat. To znamená, já jsem zažila nádherný třeba hodnocení v deváťačky, která celý tyhle novodobí dějiny, jako žádný učebnice pracovní sešity, ne. Ona obešla celou rodinu s těma pamětníkama a měla štěstí, že ještě jich bylo dostatek naživu a ona sepisovala ty dějiny očima z těch pamětníků, jo. A to je teda pecka, jo, že vlastně tu možnost potom domácí škola má, jo, a to je zlato. Jo, nebo znám rodin, prostě znám rodiny, kde opravdu prarodiče učí ten svůj obor, to dítě. Třeba se zabýval fyzikou dědeček, no tak teď učí fyziku. Jo. Jsem zažila, že opravdu vyráběl svoje pracovní listy nebo jakoby učebnice tomu dítěti. Jo. To jsou strašně vzácný momenty. Jo. Není to zároveň trochu ošemetný, když v té rodině je třeba nějaký příklad smysluplný vymyslím, třeba s těma dějinama. Šel bych za dědečkem, ať mě naučí něco o druhé světové válce a dědeček je zrovna poznamenaný tím špatným způsobem a bude mě učit svůj vlastně jako názor na to. Zatímco já bych se potřeboval naučit spíš nějaký objektivní, že jo, jakoby. Tak to je jako riziko asi vždycky, ne, ale jakoby, jako riziko, že chytneš blbej názor má... No to jo, ale jako teď budu trochu ďáblův advokát, jo. Ve státní škole se ti to nestane, že jo. Tam máš ty osnovy, které tyhle věci jako hlídají právě. No, když jsme tady měli ten případ s tou paní učitelkou, co vyprávěla těm dětem. Okay, jo, extrémní případ, já jsem měl učitele, který tady vyprávěl věci, že voda tekla dřív do kopce a pyramidy jsou přistávací dráha pro létající talíře a ještě si možná vzpomenu jako na pár hitovek. A to on učil fyziku, jo, takže prostě on učí fyziku a v momentě, kdy se probídala gravitace, tak on říkal, dřív to tak nebylo, voda tekla do kopce. No tak... Jo, já si myslím, že to je jako, že to jsou přesně tyhle individuální případy, kdy se to může stát i ve škole. To jako tomu asi nezabráníš. Ale... Jo, tomu rozumím, ale přeci jenom větší riziko je asi, jakoby, když to dítě potkává třeba jenom jednoho nebo dva rodiče v rámci té výuky, nebo třeba v rámci rodiny třeba, tak je ta skupina těch lidí, kteří na ně mají nějaký vliv, je vlastně jako mnohonásobně menší než v té škole. No já si právě myslím, že jsme teďka úplně přirozeně jako se dostali k dalšímu mýtu. Jo, že to je přesně ta představa, kdy to dítě jakoby je zavřený v těch názorech té rodiny a tak a ono to tak úplně není, protože to dítě má poměrně dost času
který využívá k dalším činnostem. Jo. Pamatuju si třeba moje dcera v první třídě měla opravdu neuvěřitelných 10 kroužků, protože ona opravdu ráno si za 3/4 hodiny udělala co třeba do školy a pak si dělala se zbytkem sourozenců, co se jí chtělo a pak začala vymetat ty kroužky doslova. Ona je fakt dost extrovertní a chtěla všechno vyzkoušet, takže opravdu měla takhle bohatý sociální život a samozřejmě každý dítě v domácí škole takový není, některý jsou introverti, takže mají třeba ten okruh dalších aktivit menší, ale oni žijou normálním životem jako děti v denní docházce, jo? A vlastně my máme pořád pocit, že ta socializace a vlastně ta pluralita jako názorů vzniká v té škole a já prostě fakt nevím, jako kde se tohle vzalo, protože v té škole opravdu je docela omezený počet lidí a vlastně 30 spolužáků, který jste si jako nevybrali, který poslouchají to samý, co vy. Ono zase těch učitelů tam taky jako není tolik. Jasně, jsou tam nějaký ŠVP a tak dobře, ale jak jste zmínili, tak ne vždycky to taky funguje, jo. Ale vlastně socializace ve správném slova smyslu, když se vezmete slovník, tak je to, že to dítě zvládá fungovat v rozličných prostředích, které jsou daný tou společností, že umí jít na poštu, do kina, zazvonit na souseda, zavolat hasiče, já nevím co všechno, jo. Ta škola je jedna z x věcí, že jo, a my to prostě hrozně přeceňujeme a mně prostě přišlo, že to fakt jako vzniklo tím, že jako kdyby tu školu potřebujeme, že jo? Protože my potřebujeme chodit i do té práce. A ono je fajn, že ty děti tam vlastně jako kdyby jsou a vlastně je dobrý si říkat, že je to nezbytný. Jo? Já si myslím, že to je obecně nějaká přehnaná víra v ten systém, no? Že jsme se jako, teď nechci říct, jako, že jsem starý, ale starší generace naučili, že prostě je to nastavený tak, aby to fungovalo, tudíž je to jako nejlepší varianta a všechno, co je jako jiný, tak má sebou nějaký konsekvence negativní spíš, no. No, protože ty lidi potom ohrožuje to, že když vy máte dítě doma, tak oni občas znejistí, jestli teda, oni si to třeba ani nepřiznají, ale vlastně v ně budí nedůvěru, tak moje dítě v tom v systému je a možná to není potřeba, nebo jo, jakože my neumíme spolupracovat a chápat, že to každý můžeme mít jinak a všichni to můžeme mít v pořádku. A to bych si hrozně přála, abychom nějak pochopili, jo, že to, že někdo má dítě doma, tak to neohrožuje ani paní učitelku v místní škole, ani ty rodiny, které dávají děti do školy, protože proč by je tam nedávali, všichni by děti doma nemůžou ani nechtějí, jo, to je úplně v pořádku. A na to se těším, jestli se to někdy stane. Jinak, jak často jakoby třeba rodiče využívají nějakého jakoby placeného doučování v tom domoškolství, protože přece jenom se občas musí stát, že třeba já, kdybych měl naučit někoho matiku, tak se nikdy nikam nedostane. Tak si umím představit, že třeba taky někdo řeší takový problém, že nejde mi zrovna tady to, potřebuji, aby toto dítě umělo. Jo, jako myslím si, že tohle začíná se dít, dřív to bylo míň, teď to jako je víc. Ale myslím si, že ten prapůvodní důvod úplně není to, že by člověk neuměl tu fyziku z 8, protože to je klasický dotaz. A co já budu dělat, kdybych na 2. stupni měla učit svoje dítě chemii, nebo tak, to je klasická obava. Ale ono to v domácí škole všechno funguje opravdu jinak, protože my máme představu, protože nemáme na to ten šuplíček, my nemáme tu představu, že jo? Nemáme jí z čeho si vytvořit, jak to doma chodí. To znamená, my si tam rovnou šupneme takový to, jak stojí paní učitelka u tabule a píše ty vzorečky fyzikální. Ale doma to funguje úplně jinak. Vy se učíte spolu. To není tak, že vy si sednete večer prostě místo televize ke stolu a učíte se OMU zákon, abyste to ráno řekl dítěti. Ne. Vy si ráno sednete s tím dítětem, řeknete, tyjo, tak možná bychom měli zvládnout ten OMU zákon, co s tím jako uděláme, že jo? A najdete si video na YouTube nebo nějakýho učitele z nějaký základky, který to vysvětluje, nebo si zapnete Kánovu akademii, nebo prostě si objednáte program ve Vidě v Brně nebo v IQ Landy v Liberci a jedete s dalšíma domoškolákama na exkurzi na půldenní, jo, nebo si zaplatíte Vivid Books, kde to interaktivně prostě přes tablet si dítě udělá, nebo si zaplatíte aplikaci Umíme to, kde prostě to dělá dítě podle nějakého schématu otázek a odpovědí. Jako tam je takových možností a my furt jsme nacvaklí na tu školu z předminulého století. Teď si to jako vemte, jo, to není jako jenom o domácí škole, to je i o té klasické škole. Že v té klasické škole, jak jsou takový ty
trošku jako hloupý a zavádějící obrázky. Škola 3. tisíciletí a 2. tisíciletí a furt tam jsou ty stolečky a židličky, takový ty 2 fotky, jo, tak ono je to trochu zavádějící, ale často to myšlení opravdu tam máme, jako jo. Mimochodem, co teďka řekla, tak mi připadá jako úplně největší benefit domácího vzdělávání, protože pokud se to dítě s rodičem je schopný se naučit vlastně jako učit samo, tím, že si ty informace najde, nebo že ho rodič nasměruje nějakým způsobem, nebo mu ukáže nějaký jiný alternativní cesty, jak se těm informacím dostat, tak to je za mě úplně zásadní jako věc, která mě vlastně na tom jako se líbí asi nejvíc. No. To je totiž strašně zajímavý, že když vstupujete do domácí školy, tak ty vaše dotazy většinou směřují k věcem, který pro vás pak přestanou úplně být důležitý, jo. A to je přesně, jak naučím tohle, nebo co budeme dělat, nebo jo. A vlastně to je to poslední, co je problém. To prostě není problém, jo. A těch cest je opravdu milion. A hlavně ten největší benefit je, že to dítě se celou tu dobu právě učí přebírat za to zodpovědnost. A to je to kouzelný, že pak už je úplně jedno, co děláte, jestli rovnice, fyziku nebo zeměpis nebo cokoliv, ale to dítě jako chápe, že vzdělávání prostupuje celým jeho životem, že se učí ze všeho, co prožívá, že svět není rozdělený na předměty, jo, a kde všude se dají najít informace a ještě jak je třídit, jo, a to je v dnešní době absolutně klíčový a tím se zabývala teďka moje dcera, protože moje děti jsou tím taky, že jo, samozřejmě jak v tom celý život žijou, tak moje dcera studovala média a psala diplomovou práci, jaký je rozdíl mezi realizací mediální výchovy u domoškoláckých dětí a jakoby v denní docházce na 2. stupni. A ty rozdíly byly absolutně diametrální, protože bylo vidět, že ty domoškolácké rodiny opravdu tohleto mají jako úplně přirozeně daný jako prioritu v té výchově dětí a že úplně přirozeně ty děti fakt pracují s informacemi, třídě je, kriticky jako je myslej, nebo to už jaký zprofanovaný, ale prostě pracují s tím úplně přirozeně s těma věcma, které jsou pro 3. tisíciletí klíčový a v té škole se to strašně těžce dohání. Jako tam je to fakt těžký, no. Mám pokračovat? Já teďka trošku možná odbočím, ale napadlo mě, když by člověk přemýšlel nad tím, že teda svoje dítě nedá do státního segmentu, ale chtěl by jít nějakou jinou cestou, tak kdy je ten správný čas to začít řešit? Oprav mě, jestli se pletu, ale myslím, že teďka jsme se celou dobu bavili víceméně o základní škole. Řešíš si to dřív? Asi už i školka se dá vyřešit jinak? Já si myslím, že je, a to je důležitý říct, že je úplně jedno, kdy to začnete řešit v tom smyslu, že nikdy není pozdě. Jo, že každý zraje jinak v jinou dobu. Zrovna včera jsem měla konzultaci s jednou paní a jsem jediná, kdo to řeší jako takhle úplně na poslední chvíli, protože se rozhodli teď pro domácí školu od září a říkám, ne, vy jste ještě docela včas, budou volat na konci srpna, že jo, buďte v klidu. Je důležitý říct, že ten systém je prostupný všemi směry, prakticky kdykoliv. A to je skvělá zpráva a hlavně je to zpráva o velký vzdělávací svobodě v České republice, i když někteří ten pocit svobody zase tak úplně nemají, někteří lidé, tak fakt musím říct, že oproti jiným státům jsme na tom opravdu hrozně dobře. To znamená, že vy ve chvíli, kdy se rozhodnete třeba uprostřed školního roku to změnit, vystoupit do domácí školy, vrátit se do školy, můžete cokoliv. Jo? Co si vyjednáte, to máte. A jinak doma můžete být opravdu prakticky víceméně pořád. Do školky dítě dávat nemusíte. V tuhle chvíli platí povinné předškolní vzdělávání, které je rok před nástupem do základní školy, ale tam můžete tam oznámíte váš zájem o individuální vzdělávání a protože tam neplatí povinná jako docházka, to je povinné předškolní vzdělávání, tak tam není ani jakoby právě tam nemusíte o to žádat. Vy to opravdu jenom oznámíte, školka to vezme na vědomí a vy máte povinnost se tam jednou jít ukázat v měsíci listopadu nebo prosinci podle toho, kdy se domluvíte s paní ředitelkou. Oni se na vás kouknou, jestli se teda nějak vzděláváte, ale ani nemohou hodnotit žádné výstupy, protože to není povinná školní jako docházka, ale jenom jestli se dítě jako vyvíjí.
A na základní škole potom je teda individuální vzdělávání, o kterém jsme se teďka prakticky celou dobu bavili. Tam o to musíte žádat, musí vám to být povoleno. Máte k tomu nějaký povinný přílohy. A na prvním stupni musíte mít minimálně maturitní vzdělání, na druhém stupni vysokoškolské vzdělání, takže tam jsou nějaké jako pravidla hry k té žádosti. A na střední škole už zase není povinná školní docházka, takže tam ve své podstatě, co si kde domluvíte, to jako máte. Takže existují různý individuální plány, dálkový studia a teď už vznikají naštěstí i online školy, kde dítě studuje vlastně denně a distančně. A nebo pak pokud vás už ten český systém úplně jako nebaví, k čemu jsme třeba dospěli my potom s některými dětmi, tak můžete takovouhle formu využít i pomocí zahraničních škol a jak jsem tak koukala, tak takhle už vystudujete i ledas jakou vysokou školu. Jo, že opravdu prostě pokud chcete jít alternativně a třeba se už věnovat svý práci, profesi nebo budovat nějaký svůj biznis nebo něco, tak můžete opravdu jít touhle cestou, protože u těch starších dětí už většinou tam jsou nějaký zájmy nebo prostě vědí, proč to dělají, že jo? Jako, proč třeba nechtějí té škole dát celý ten svůj týden, kdy tam jsou od rána do večera, ale protože mají ještě jiný třeba zájmy. Mě překvapilo, že je takhle i ta vysoká nějaká škola jakoby v tom zahraničí. Předpokládám, že jich asi nebude úplně nejvíc. A nejsou nejlevnější taky. A nejsou nejlevnější. No, to jako takhle daleko my jsme úplně nedošli s našima dětma, ani jako nebyla úplně potřeba, ale samozřejmě mě to z principu zajímalo. Jak daleko se jako dá dojít a byla jsem překvapená i, že fakt ta variace oborů je obrovská. Jo. Třeba u nás v Čechách taky už některé vysoké školy jdou a většinou to jsou samozřejmě soukromé školy a většinou to je třeba IT nebo manažerská psychologie, takový ty obory, které se online dají jako dobře uchopit. Ale koukala jsem v zahraničí, třeba v Británii, že to jsou i umělecký obory. A to mě teda zaskočilo. Jsem si říkala, to je jako zajímavý, jo, že myslím si, že to hodně i posunula korona. Logicky, že jak se to přehouplo, jak se posunul ten mindset a Tady by teda možná stálo za zmínku asi říct, jaký je rozdíl mezi dálkovým vzdělávání a domácím vzdělávání v tom případě. No, domácí vzdělávání jako ten institut legislativně vzato je opravdu jenom v mateřské školce a na základní škole. Na střední škole už žádná domácí škola není, protože není povinná školní docházka, tudíž tam buď studujete denně, nebo studujete denně, ale v rámci nějakého individuálního plánu. Oni ty pojmy jsou podobný. Ten individuální plán je daný třeba spoluprací s pedagogicko-psychologickou poradnou, kdy to dítě má nějaký problém, vypracuje se tenhle individuální plán a třeba to znamená, že to dítě buď má nějaký úlevy, nebo tam nechodí každý den a tak podobně. A když tenkrát to mělo, když individuální vzdělávání mělo jít do zákona, tak se hodně právě definoval ten název a dost se prosazovalo z řad domoškoláckých rodin právě, aby tam jako bylo napsané to domácí, jo, ale z nějakého důvodu, a to já nevím proč, já u toho nebyla, se to nestalo a jmenuje se to individuální vzdělávání. A občas jako v tom jsou zmatky, jo, že vím, že i třeba rodiny píšou a my bychom chtěli ten individuální plán, že jo, a říkám, a chcete ten plán, anebo chcete učit doma, jo, že ono je to matoucí. Takže na té střední škole to je takhle a pak na té střední škole ještě teda je potom ta online výuka, což ale má vlastně status jakoby té denní distanční a pak je tam ještě institut toho dálkového studia a to je pak prioritně samozřejmě pro lidi, nebo tak se to asi dřív jako chápalo, kteří jsou již zaměstnaní a potřebují si dálkově dodělat studium, takže to je takový to třeba buď o víkendech nebo jednou za 14 dní ve středu a tak podobně, ale pokud toho chcete využít jako člověk, který má 16 a nechcete chodit do školy, tak samozřejmě taky můžete, ale má to zase pak další konsekvence, jako třeba, že nemáte status studenta a tak podobně. Jo. To už jsou právě takové věci, které většinou řeším individuálně s těma konkrétníma rodinama, v jaký jsou situaci, jaký jsou cíle toho mladého člověka, odkud kam chce dojít, jo, co je ten jeho obor a pak třeba hledáme cesty, kudy do toho, co je výhodný.
Jo, mě to jenom napadlo, že jsem si vzpomněl, že když jsem byl na výšce chvilku, tak tam spousta lidí měla právě dálkový studium a vlastně jsem si říkal, že už tu dobu to bylo běžný a je to dost podobný tomu, že nechodili vlastně do školy a učili se někde jinde. Tak jestli to náhodou není nějaká jiná forma domácího vzdělávání, ale to teda trošku jako jiný princip. Ale vrátil bych se možná k tomu, co jsi říkala před chvilkou, protože mě to velmi zaujalo. Ty jsi říkala, že existují nějaký pravidla pro to domácí vzdělávání, pro rodiče vlastně pravidla hry si říkala. To znamená, že když chce rodič vzdělávat své dítě doma na 2. stupni, tak potřebuje aspoň jeden z rodičů být vysokoškolák? Ono totiž v legislativě je přímo napsáno, že vzdělavatel má mít vysokoškolské vzdělání. To znamená, že v praxi to funguje tak, že ve chvíli, kdy ani jeden z rodičů nemá vzdělání, tak si sežene někoho ze svého okolí, kdo to vysokoškolské vzdělání má a ono se tomu říká lidově garant, ale jako v legislativě nic takového není, ale je to prostě někdo z toho blízkého okolí, kdo jako kdyby to vysvědčení poskytne k té žádosti, aby tam byl přítomný někdo s tímto vzděláním. Jako tohleto je legislativa. Ta realita, upřímně vám říkám, je úplně jedno, jaký vzdělání rodič má. Já jsem měla rodiče třeba, kteří měli oba výuční list a prostě vzdělávali děti jak víno. Jo? Jako fakt to nehraje roli. Nehraje to vůbec roli a je to zajímavý v té praxi potom vidět, že to, co hraje roli, je fakt ten zájem toho rodiče o ty děti. A ten, kdo si nechá dítě doma, tak většinou ten zájem má. Ty, co zájem nemají, je právě dávají do té školky nebo do školy. Že jo? Jako, nemyslím teď všichni, ale myslím, že pokud se najdou rodiče, kteří nemají sílu na vlastní děti, což se může stát z různých důvodů, tak většinou jsou rádi, že do té školky a školy je mohou dát. No. Existují už nějaké další pravidla, které musí ta rodina splnit? No, ta žádost zahrnuje 2 přílohy a jedna z těch žádostí je vzdělání a druhá je vyjádření pedagogicko-psychologické poradny nebo nějakého jiného školského zařízení. To znamená, že vy se musíte objednat jako rodina do toho poradenského zařízení a oni se mají k tomu vyjádřit. Tenhle papír jako z té dlouhodobé praxe úplně nemá význam, ale nějak se tam tenkrát do té legislativy dostal. Právě i jako, už když jsem zmiňovala toho pana psychologa Mertina, tak on sám říkal, on dával tyto vyjádření domoškolákům a bylo zajímavé, že on říkal sám po několika letech, že ani on sám nepozná, jestli rodina se k domácímu vzdělávání hodí nebo ne, že to musí zjistit sami, až to začnou dělat, jo, takže takhle bych to jako shrnula, ale prostě se to takhle dělá. No, takže zajímavý je, že v zákoně ani není uvedeno, jestli to vyjádření má být kladné nebo záporné. To znamená, že vlastně může být jakékoliv. A navíc není směrodatné, protože o domácí škole rozhoduje ředitel školy, který zodpovídá úplně za celý kompletně průběh domácí školy nebo toho individuálního vzdělávání na dané škole. To znamená, že on rozhoduje, zda povolí nebo nepovolí s přihlédnutím k vyjádření té poradny. OK, děkuju. Ještě bych to možná doplnil jednu otázku. Je domácí vzdělávání podle tebe vhodný pro všechny děti? Nebo jsou tam nějaké výjimky? Jako nevím, slyšela jsem nějakou poučku, že pro všechny děti ano, ale ne pro všechny rodiče. Ale jako... Já jsem teďka myslel, možná ti trošku usnadním odpověď, já jsem myslel spíš třeba handicapovaný děti nebo s nějakou jakoby mentální poruchou a podobně. Jo, tak to je taky moc dobrá otázka, protože to ještě patří k tomu, proč si některé rodiny volí tuhle formu vzdělávání a samozřejmě si myslím, že ty ideály, co já jsem říkala před chvílí, tak ty jsou tam hodně, ale spoustu rodin potom tam jdou přesně z těchto důvodů, jo? Že právě pro ty děti, které mají nějakou jinakost, ať už to jsou různé dys, nebo právě třeba nějaké postižení, nebo zdravotní důvody. Jo? Opravdu jsou děti, které třeba ani nemůžou nějaký čas do kolektivu, nebo to prospěje jejich zdravotnímu stavu. Měla jsem spoustu rodin, které nikdy ani vzdělávat doma nechtěly, ale byla to pro ně jediná možnost jako přežít. Protože ty problémy ve školách byly neřešitelný a dítě bylo buď na pokraji zhroucení, nebo už třeba po pokusu o sebe. Jo? Takže
To je hodně zajímavý jsou právě ty psychické problémy a medikace těch dětí. Jsem měla několik rodin ve své praxi, který měli takovýhle závažný problémy a drtivá většina z nich po půl roce doma medikaci vysazovala, jo, jakože opravdu jako je to třeba skvělá věc ve chvíli, kdy se děje šikana ve škole a vy to dítě opravdu potřebujete v nějaký moment vyndat a nejde přes to vlak, protože jinak mu nepomůžete. A to je to, o čem jsem mluvila, že vy ten problém v té škole třeba vyřešíte a třeba to i ta škola chce řešit, ale to řešení přichází později a to dítě potřebuje tu úlevu hned, nebo čím dřív, tím líp. No, takže určitě je to vhodný a naopak hodně vhodný a vždycky mě mrzí. Jako já už fakt mám poradenský zařízení, kterých si nesmírně vážím, že třeba sami to těm dětem doporučí, ať se obrátí na někoho a fakt vezmou dítě domů, ale těch je opravdu malé množství. A pořád jsou ještě odborníci a poradenský zařízení, který naopak to rodinám, který přijdou s takovýmhle problémem a chtějí to vyjádření, tak jim to rozmlouvají a řeknou, že jim to nedoporučej a že to v žádném případě a co nejdřív do školy a rychle socializovat a ono se to všechno jako vyřeší. Jo. A to je prostě škoda, no, protože někdy jako fakt jako jabka nezrajou stejně, tak děti taky ne a někdy fakt stačí rok, 2 a to dítě by už nastupovalo úplně v jiný energii do té školní docházky. Tady by se tě možná mohl udělat malinkou reklamu. Pokud by tady někdo potřeboval nějakou takovou formu poradenství, nebo by se na tebe chtěl obrátit s nějakým dotazem, třeba s nějakou situací, o které jsme teďka mluvili, že si neví rady, tak jak tě může kontaktovat? Tak já mám webové stránky Učit nebo neučit, takže tam pokud někdo má zájem si přečíst něco o mně, a nebo najít informace o domácí škole, snažím se tam přidávat i věci ohledně právě toho vstupu do domácí školy, co je potřeba, jak to je s povinnou předškolkou a podobně, tak to se tam určitě dozvíte, je tam na mě e-mail, kdybyste měli nějaký dotaz, určitě jako poskytuju taky konzultace a co ale hodně doporučuju, mám tam ke stažení zdarma časopis Domoškolák a to je takový fajn rozcestník. Jo, protože to je takovou jako lehkou formou podaný i legislativa, ale jsou tam i příběhy těch rodin, jsou tam nějaké inspirace třeba i ze zahraničí, jsou tam hlavně i nějaký materiály, které se dají použít s dětma rovnou třeba na vzdělávání, vyrábění a tak podobně, takže kdo se s tou problematikou chce seznámit, tak mi to přijde fajn a já to dělám jako takovou podporu té domoškolácké komunitě, takže fakt po registraci e-mailu teda máte přístup ke všem stávajícím číslům. No a jinak letos jsem dělala takovou zkušební srdcovou záležitost. Přemýšlela jsem, jestli se ta péče osobní z toho terénu, kterou znám z těch škol s těma rodinama, dá přenést do onlineu, takže jsem si udělala takovou malinkatou skupinku domoškoláckých jako rodičů a vlastně mě to dost bavilo, protože jsem zjistila, že opravdu ta doba už je tak daleko, že umíme ty vztahy a věci přenášet opravdu online docela dobře. A myslím si, že i ty maminy tam byly spokojený, dost mi přirostly k srdci, teda musím říct, jak to byla malá skupinka. Takže fakt přemýšlíme si příští rok neudělat něco podobného, takovou jakoby VIP skupinku, protože ne každý v těch školách tu podporu najde, ne každá škola ještě ví a ne každý rodič ví a pak, když od někud mají ty informace hnedka k dispozici z té dobré praxe, kterou já jsem čerpala od těch mých služebně starších kolegyň a zase je můžu předávat dál, tak jako je to prostě fajn, takže asi tak za mě. Takže pokud by někoho zajímalo tohle, tak ideálně asi sledovat tvé sociální sítě, případně webovou stránku. Jo, klasicky facebooková stránka Učit nebo neučit, mám facebookovou skupinu Učit nebo neučit, všechno se to jmenuje pořád stejně, YouTube kanál Učit nebo neučit, Instagram Učit nebo neučit. Skvělý, odkazy dáme do popisu videa, když tak si to každý může najít. Jo, děkuju. Jak jsi přesvědčený o domácím vzdělávání? Jako po rozhovoru teďka myslíš? Já jsem tomu byl vždycky asi tak trochu nakloněný, jako baví mě to studovat, jenom pro informaci, já jsem teďka ve fázi, kdy mám 2letýho syna a řešíme, co s ním jako do budoucna budeme dělat. Teďka se čerstvě zapsal do předškolkové skupinky, kam teda bude chodit 2krát týdně a jinak bude doma. Takže mám v plánu si rozhodně prostudovat všechny čísla domoškoláka,
Říkám to správně ten název? Jo. Takže asi tak, no. Takže říká, že ale víš to, protože ještě ti skočím do řeči, to vychází z toho, že já jsem prošel tím státním systémem a samozřejmě všichni, kdo o tom zpětně nějakým způsobem přemýšlejí, tak si moc dobře uvědomují, jaký to má jako úskalí. A pokud svoje dítě chceš tomuhle úskalí nějakým způsobem jako nevystavit, nebo si myslíš, že to zvládneš udělat jako líp doma, tak samozřejmě to donutí přemýšlet o alternativním řešení. No. A za mě jako je to velmi zajímavá cesta. Spíš je to o tom najít to, jak jsi schopný s tím doma fungovat, si myslím. No. To je ten největší háček asi. U nás bude pravděpodobně. No, mám to úplně stejně, no. A já už jsem takovýmhle věcem teda otevřený jakoby dlouho. Od té doby, co jsem potkal tu slečnu, jak mi říká, že dítě chodí s dekou a polštářem do školy. A zaskočený jsem se ptal, co se děje. Tak jsem postupně nahal tady jakoby na tu vlnu, no. Ale... Co mě možná nejvíc přesvědčilo, my totiž máme jednoho kolegu v práci, který dal svoje děti do, teďka já bych úplně přesně kecal, co to bylo, ale byla to jako speciální asi základní škola, kde se učili trochu jiným systémem, neměli výuku v rámci předmětů, ale v rámci nějakých projektů a na nich bylo vidět ten rozdíl. Jakože ve stejném věku, když jsem porovnal 2 děti, byla to jeho dcera a jiný dítě jako z normálního státního systému, tak za mě byl vidět jako velký rozdíl na úrovni těch vědomostí a dovedností, co to dítě mělo. A to bylo asi to, co mě přesvědčilo jako nejvíc, že by člověk se měl zamyslet, jestli náhodou to není dobrý i pro něj, no. Mm-hmm. Nebo pro jeho dítě teda samozřejmě. Tak to byl asi v mém životě takový zlomový bod, řekl bych. No, je to takový prostě zkostnatělý a tohle je víc flexibilní, no. No, míra flexibility je obrovská, jako spoustu rodin to využívá i z toho důvodu, že opravdu čím dál víc lidí pracuje jako freelanceři a vy opravdu můžete vzít auto, jet kamkoliv, učit se kdekoliv, jako ty děti se toho naučí obrovský množství, mají neuvěřitelný přehled, protože znají země, který nejde o to jenom, že vidíte nějakou jinou zemi, ale to prostě mění mindset, že jo, to jako je, takže hodně lidí i takhle cestuje, většinou tak do puberty, kdy ty děti začnou protestovat, protože nějak mají takový pocit, že potřebují na jednom místě s tou svojí kočkou a kámošem odvedle. Ale jako tohle je fakt dobrý, ale tam je vždycky hodně důležitý opravdu najít ten svůj důlek. Jako opravdu, aby to bylo v souladu s váma, protože fakt jako pro mě je domácí škola srdcová záležitost. My jsme si to obrovsky užili s dětma, samozřejmě to bylo někdy i těžký, ale jako ty benefity jednoznačně jako převládly, protože to patřilo k nám, což se poznalo už v tu chvíli, kdy jsme se s tím potkali a nějak se to od nás, nějak jsme to nemohli odlepit, tu myšlenku, jo. Ale rozhodně nemá cenu na to naskakovat ve chvíli, že to je nějaký módní trend, nebo někdo něco řekne, nebo tohle, že je vždycky důležitý prozkoumat ty motivace a to, jako jestli to je fakt ten váš důlek, protože vám v tom musí být dobře. Jo, a hlavně opravdu zase některé rodiny jsou úplně v paralýze, jako se musí ta rozhodnout, jo, a teď jako nevím, maminka říká tohle a teta tohle a teď manžel vlastně nechce a teď se dostávají až do takových jako křečí, tak to taky jako nemá smysl se tím takhle vyčerpávat, že jak jsem říkala, ten systém je prostupný a jako jasně, když to dítě dáte do školy, tak se vám třeba nebude chtít úplně vyndavat, ale na druhou stranu, pokud by to dítě tam mělo nějaký problém, tak vy pořád víte, že ta možnost je a víte, že to můžete změnit a to je úlevný, jo. A někdy se o to řeknou ty děti i sami, že jo, že vlastně přijdou domů a řeknou, já už tam nikdy nechci. A mají proto třeba nějaký opravdu pádnej důvod, jo, takže... No, to jsem dělal taky. Já jsem byla cíleně furt nemocná. Moje máma se mi teďka směje jako zpětně. Říkala, no ty jsi udělala takovou domácí školu už za minulýho režimu sama vlastně. Ty jsi byla furt nemocná, ty jsi měla domácí školu už tenkrát a vlastně má pravdu. Si pamatuju, že většina mých spolužáků měla momenku na tělocvik kvůli alergii na chlor, protože jsme měli ve škole bazén a chodili jsme pravidelně plavat a nikdo nechtěl samozřejmě. Tak půlka naší třídy měla alergii na chlor, to bylo skvělý. Vždycky se ta cesta najde, jako jo. No, já bych byl nejradši, kdyby jsme tady měli jako lepšejší jakoby ten státní systém, že by to fungovalo líp, no, ale to je prostě hrozná utopie a tam je hrozně vidět potom, jako
různé školy a pak ty rozdíly mezi těma lidma, co umějí, že tady máme jako jeden balíček toho, co by ty lidi měli umět. Realita taková stejně není jako ve výsledku, že všude se to jako učí jinak. No. A já jsem teda rád, aspoň teda, co jsem byl jako na střední škole, tak jsme měli hodně praktických věcí, že jsme měli učitele, ten nám vysvětloval prostě, jak funguje neschopenka, pracovní smlouva, daně, jak fungujou, čemu se vyvarovat, jak fungují půjčky, třeba takovýhle věci. A to jsou fakt jako věci, které jsem se jako do toho života odnes. No a pak teda, že tady běhal mamut a lovil někdo z oštěp. No, což teda jsem jakoby nevyužil, jako lovení mamutů ještě, ale uvidíme. Já mám jednoho kamaráda archeologa, ten to asi využil. Mamuty. Mamuty jo, ale ne lovení mamutů. Je to tak. No tak jo, tak... Byl to skvělý rozhovor. Moc děkujem, že jsi za náma dorazila, že jsi s náma byla ochotná sdílet svoje zkušenosti a vysvětlit nám a i divákům, jak to vlastně jako funguje, co si pod tím člověk může představit. Za mě velmi zajímavý téma. Určitě jako si dostuduju nějaký věci, protože mě to zajímá teďka o to víc, takže za mě velký díky. Já taky moc děkuju za pozvání, je to tady hrozně fajn, bylo to s váma moc příjemný a děkuju za zájem i o to téma. Tady taky děkuji a děkuji divákům, kteří to dokoukali až sem a chtěl bych poprosit like, zvoneček, komentář, odběr, pomůže nám to a můžeme zvát víc lidí. Tak jo. Díky a čau. Díky, ahoj.